Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. V běhu nechej starce vzadu, ale ne jejich rady, praví staré německé přísloví. Jenže v dnešní době jakoby recepty fígle i moudrost našich předků neměly uplatnění. Samozřejmě, že jsou to postupy často přirozeně provázané s jinou dobou, s jiným rytmem života. A tak nejde jen přetočit hodinky zpět a začít žít jako před 100 lety. Podle našeho hosta Aleny Gajduškové, která sbírá staré postupy vedení domácností i bez moderních technologií, to ale není třeba. Stačí začít jenom s tím, co nás nejvíce trápí, co je zdravější nebo co přinese největší úsporu. A současná doba se svými problémy dává tušit, že není radno zapomínat na časy, kdy se lidé dokázali obejít nejen bez supermoderních technologií, ale i bez pro nás tak samozřejmé elektřiny. Milí posluchači, mým hostem je Alena Gajdušková. Vy znáte jako autorku mnoha knih, ve kterých nám zprostředkovává moudrost, zkušenost a znalosti našich předků, našich babiček a našich hospodyň. Díky moc, jsem ráda, že vás tady mám. Dobrý den, napřeju krásný den i všem posluchačům. My teď uděláme takový drobný rychlokurs. Jednak, jak už jsem zmínila, jste se teď čerstvě věnovala tomu, jak uchovávat potraviny bez elektrické energie, což v sobě nese tu velkou výhodu úspory energií. A kromě toho my ten náš rozhovor vysíláme přesně v čase vrcholného léta v srpnu, kdy si naši předkové museli zajistit zásoby potravin bezmála na celý další rok, půl rok, minimálně do pozdějšího jara. Řekněte mi, čím začít teď především? Samozřejmě, pokud má někdo zahradu nebo má možnost nakoupit si za slušné peníze ovoce, zeleninu, které zrají v průběhu léta nebo začátkem podzimu a má dostatek času na to, to začít zpracovávat, tak tím bych začala. V podstatě naši předkové, když vezmu to ovoce, které dozrává, před nějakými 100 lety ještě nebyly běžné zavařovací sklenice. To, jak to známe my dneska, můžeme si to ovoce naporcovat nějakým způsobem, buď kompoty, nebo dokonce i tapovidla. A oni přesto třeba to ovoce, které spadalo, tak zpracovávali napovidla a vařila se tapovidla ve velkém. Uchovávala se v těch hliněných krajáčích a ty hospodyně museli vědět, jak vlastně zajistit, aby se ta povidla neskazila i bez nějaké sterilace nebo uzavření prostě těsnícím víčkem. Takže se povidla dělala hustá, ten povrch těch povidel se potom ještě u plotny nechával oschnout, že vytvořil prostě silnou krustu a ta suchá vrstva vlastně byla dokonalou ochranou vrstvou proti mikroorganismům a proti plísním, které by ta povidla znehodnotila. Ale mluvím o těch povidlech právě z toho důvodu, že to je velice jednoduchý způsob přípravy, kdy se to ovoce omyje, vykrají se jadřince a nechá se rozvařit a ta ovocná kaše se potom odpařuje, dokud není hustá. A zavařené potraviny. A to je vláknina, cukr, jsou tam ale ještě nějaké vitamíny? Tak v tom zavařeném ovoci vitamíny samozřejmě nezůstanou, protože to projde tepelnou úpravou. Ale důležité je, že máte zase připravený polotovar, který je dnes bez chemických konzervantů, bez barviv, protože velkovýrobci třeba to zavařené ovoce přibarvují, aby vypadalo pěkně i v té sklenici. A je zcela logické, že tím teplem se ta přírodní barviva v ovoci degradují. My jsme to dřív neřešili, já si pamatuju doma, že my jsme měli výborné našedlé kompoty z jahod. Ano, ta estetická přidaná hodnota byla velmi mizerná. Tam třeba ano. U těch jahod, ano. Mm-hmm.
Nicméně, budeme-li se rozhodovat, jestli chceme krásné červené jahody bez chuti a případně s příchutí toho červeného barviva, anebo našedlé jahody, já volím ty našedlé jahody každopádně. Já si dokonce vzpomínám, a nevím, jestli o tom víte, ale u nás doma se zase tradovalo, že čím starší zavařené švestky, tím víc je v nich železa. Tak to slyším tady poprvé, to jste mě překvapila. Ale možná jenom rodiče chtěli, ať to prostě sní. Historicky je to, že jsem překvapená. to si cením. Co byste doporučila lidem, kteří chtějí začít se zavařováním? Já si umím představit, že když mě poslouchají teď někde ve Velkých Bílovicích nebo v Hradišti, tak řeknou, je, no tak ty vaše starosti bychom fakt moc rádi teď tady, po té, co zavařuju 200 sklenici meruněk, moc rádi bychom je měli. Ale co doporučujete lidem, kteří začínají? Protože spousta lidí teprve poprvé teď se říká, no tak jo, tak já tady mám nějaké to ovoce, anebo soused mi to nabízí a možná se to bude v zimě hodit, možná to bude dobré a tak jako jsme tady na chalupě, zavařím to. Čím začít a jak na to jít? Tak co se týká toho zavařování, tak určitě je nejjednodušší zavařovat ovoce a zeleninu, protože jsou to kyselé potraviny. To, proč je to důležité, já vysvětluji v té své nové knize. A mimo jiné mě vlastně ta situace, kdy ženy už neznají zavařování, vedla k tomu, abych tuto kapitolu do té knihy zařadila a abych ji hlavně rozšířila, aby byla podrobná. Protože já jsem třeba jako malá holka zažila zavařování v létě, byla to ukrutná otrava a maminky všechny říkaly, strávila jsem léto u plotny zavařováním. Uh-huh. Je to sice pravda, ale v okamžiku, kdy jde o to, abychom si za nějaké rozumné peníze pořídili zásoby, tak taková ta stránka toho pohodlí jde stranou. Jo, to si nemusíme nic namlouvat, je to tak. Ale v okamžiku, kdy nás vlastně ta situace nějakým způsobem dožene, že se k tomu zavařování ještě rádi vracíme, tak najednou zjistíme, že nevíme, jak na to. A je důležité se samozřejmě přečíst ta základní pravidla. To ovoce se zavařuje nepříliš zralé, protože tím, jak se potom zavařuje v té sklenici, ještě steriluje, tak se rozvaří a byla by z toho prostě nepěkná, nechutná kaše, která by se možná hodila do nějakého těsta do litého moučníku, ale určitě ne jako kompot nebo přízdoba nějakých dortů. Takže jsou důležité, v jaké kvalitě tu surovinu zavařovat. A teď je otázka, chceme slazené kompoty nebo chceme ovoce ve vlastní šťávě. Tak to jsou takové drobné niance. Já si myslím, že ten prostor tady v tom dnešním rozhovoru úplně na to, abych tady dávala podrobný návod, není, ale dřív, než začneme zavařovat, tak fakt si přečtem alespoň ty základní informace a začínáme tím ovocem, zeleninou, jak jsem říkala, a hotové pokrmy, masné pokrmy a podobné složitější záležitosti si necháme na později. Paní Aleno Gajdušková, ale také si vzpomínám na mnohé zoufalé výkřiky třeba mé maminky, když jako pak přicházela a viděla ta vyboulená víčka. Jo, a říká, já se na to příští rok už vykašlu, protože prostě polovina mi nechytla těch víček, polovina kysla, zkvasila, nebyla k jídlu, nahoře kožíšek. A to pak jednoho odradí. Je na to teď nějaká taková vychytávka, abychom byli úspěšnější? Tak co se týká kvašení a případně nějakých plísní, tak samozřejmě můžeme přidat nějaký chemický konzervant, ale tomu bychom se rádi vyhli. Mm-hmm. Potom tam vlastně zásadní záležitostí je pečlivost a čistota veškerých pomůcek. Takže ty sklenice by měly být vymyté v horké vodě, víčka by měla být umytá horkou vodou. Může se stát právě, že ta víčka třeba už jsou starší a netěsní, takže ideálně buď používat takové ty kovové spony, které nám víčko podrží i bez zavařovací hlavy, anebo si raději koupit víčka nová. My jsme je museli dřív točit, protože nebyla. Ano, přesně tak. To je pravda, že zavařovací víčka, zejména v létě, byl nedostatkové zboží.
Dá se zavařovat bez elektřiny? To asi jedině v rozdělaném ohni nebo lázeňském kotli někde na zahradě, protože já se držím toho vašeho titulu a zajímalo by mě, jestli mohu zavařit a přitom nespálit třeba nějakou elektřinu. Tak já třeba zavařuji na plynovém sporáku, je to jednodušší než na ohni. Ale počkejte, to by mohlo být velmi v brzké budoucnosti ještě nedostatkovější. Takže... Ano, to jenom na odlehčení, ale nicméně samozřejmě pak už by nám zbyla potom možnost v nějakém brutaru na zahradě v létě vlastně zavařovat ve vodě pod rozdělaným ohněm. Ale jde to samozřejmě také, důležitý je nějaký teploměr, kterým se budeme kontrolovat tu teplotu a pak je všechno v naprostém pořádku. Lze to. Ale myslíte si, že rozhodně nepřidávat žádné chemické konzervanty, kromě, já nevím, kyseliny citrónové? A nebo ani tu byste nevolila? Kyselinu citronovou v rozumné míře, proč ne, ale já myslím, že my té chemie máme vlastně v těch potravinách v průmyslově zpracovávaných dost a jedním z důvodů, proč doma vlastně zavařovat, je to, že bychom chtěli zvýšit kvalitu potravin, které konzumujeme. Dobrá, máme, řekněme, ovoce, ke kterému jsme přišli poměrně snadno, nebo aspoň lacině, anebo nás stálo to ovoce jenom naše úsilí, případně teď se také dělají nejrůznější syrupy, ať už z bezu, když byl, nebo z máty a podobně. Já si vzpomínám, že jsem měla také takovéto velmi ekologické období a kupovala jsem samozřejmě jenom takový ten, ani ne ten nerafinovaný cukr, ale ještě takový ten, ještě dražší, pak jsem zjistila, že na litr syrupu z černého bezu, takže mě vyšel tak na pěkných 200 korun. Říkala jsem si, že to možná nebude úplně cesta. Řekněte mi, je opravdu tady v tomto případě takové zlo, obyčejný cukr, rafinovaný, nebo používat raději med, zejména když k němu máme přístup, anebo ten med může být zrádný, protože v určitých zavařeninách třeba kvasí? Ten med bych používala pouze, pokud bych chtěla naložit třeba ovoce do medu. To se také dělalo, je to možné, ale přislazovat s ním kompoty nebo syrupy to bych nedělala, protože on opravdu může kvasit. A s tím cukrem je to velice, velice taková jako sporná záležitost, protože samozřejmě naše strava je plná cukru. A dokonce i je ten cukr takový skrytý, že nejde o to jenom, jestli si dáte tabulku čokolády nebo pytlík bonbonů, nebo si dáte 4 lžičky cukru do kávy, ale on se vlastně pro vylepšení chuti přidává třeba i do slaného pečiva a tam to konzumujeme nevědomky. Takže samozřejmě já chápu, že se prostě lidé snaží cukru vyhýbat, ale já osobně prostě při tom zavařování ten bílý cukr používám. Pouze tam, kde je ještě potřeba nějakým způsobem vyladit tu chuť, tak používám cukr třtinový. Je tady ještě jeden problém, co se týká zavařování. Když on to nikdo nechce jíst. Všimla jste si toho, že dřív bylo úplně běžné, že jsme k nedělnímu obědu měli třeba brambory, řízek, kompot. Bylo to běžné i ve školních jídelnách, ale dnes jsem mnohokrát slyšela, dobře, já i zavařím pár skleniček, ale nikdo to nechce jíst. Myslíte si, že k té chuti zavařeného ovoce se vrátíme, až když nás to zase třeba možná v určitém smyslu slova naučí nouze nebo nedostatek jižního ovoce v lednu? No samozřejmě, protože my máme na výběr teďka v tuto chvíli a v tomto historickém období neuvěřitelné množství potravin z celého světa. Takže takový švestkový kompot vypadá velice obyčejně a neatraktivně. Já jsem tohleto sama doma vyřešila tak, že marmelád dělám přiměřené množství. Spíše z toho ovoce v posledních letech dělám různé omáčky k masu nebo třeba do hamburgerů. A
případně vlastně teda to ovoce zpracovat takovýmhle atraktivním způsobem, protože ona vlastně i ta gastronomie se nějakým způsobem vyvinula a posunula. A já si neumím představit třeba mého tatínka, že by jedl čatný, že jo? Ať už před těmi 30 lety a natož pak teď, ale nicméně dnešní strávníci tady na ty produkty slyší, takže spíš bych se ubírala tímto směrem. A ono potom, když máte vynikající čatný, tak si opečete obyčejné brambory. A když si to čatný k tomu dáte, tak není potřeba žádných dalších třeba kompotů. Takže modernizovat také i to, ano, co, ano. To, co zavařujeme, a přesto vlastně můžeme postupovat tradičně. A co zavařeniny, které jsou léčivé? Před pár lety jsem byla na Žítkové a šla jsem si tam dát někde bylinkový čaj do takového kiosku, ve kterém nějaká slovenská paní vařila tam z tamní louky čaj, a začali jsme si povídat a já jsem říkala tehdy, že mám malého kluka, a ona, no tak to já vám musím něco priniesť, a přinesla mi pro mě, přiznám se, v té době neznámé ovoce zavařené, dřín, neznala jsem to. A říká, když bude mít váš malý horečku, tak po lžičkách mu dejte vypít tu šťávu. Vím, že o zavařených třešních se říkalo, že čistí krev. Jsou ještě další zavařeniny, které můžeme v dané situaci použít i jako takový lék, úlevnou záležitost? Tak obecně známé jsou švestky na zácpu, že upravují vlastně to zažívání, ale ještě mě napadají třeba aronie, které jsou takovou super potravinou, ony čistí krev a jsou výborné na játra. Jsou i takové trpké, takže malé děti je příliš nemusí, ale dá se z nich zase udělat syrup do vody, takže v této formě jsou velice chutné a přijatelné. Napadají mě bezinkové bobule, které opět jsou léčivé, čistí krev. Ta bezinková šťáva se dávala vlastně při horečkách. Rakitník, ovoce, které se vlastně tady pěstuje nebo vešlo ve známost v posledních 30 letech, ten je také vynikající. Spíš jako prevence díky obrovskému vitaminu C, obrovskému množství. Také, ale já třeba jsem zamražovala rakitníkové bobulky a když byly děti nemocné, tak jsem vlastně jim potom z toho umixovala takovou limonádu. Takže ono to vlastně pomáhá i lépe se vypořádat s tou virózou. Takže i při těch akutních stavech. Tak už jsme zavařili všechno, co roste na stromech a na keřích, ačkoliv ne všechno, protože vy jste mi vyprávila, že se v poslední době věnujete mirobalánu třešňovému, což jsem úplně nevěděla, co je, a vy jste mi objasnila, že to, když jedu na kole a pořád v létě rozjíždím bobulek, o kterých si myslím, že jsou to mirabelky, ať už žluté nebo červené, tak to je mirobalán. A čím to, že vlastně jsme o něj úplně ztratili zájem, roste kde jen, když uzraje, je nádherně sladký, je to vlastně chutné ovoce, takové malinkaté blumy. Co se dá dělat třeba s tím? Ten mirobalán je trošičku problematický v tom, že když projde tepelnou úpravou, tak má neskutečně kyselou slupku. Takže když si z toho uděláte ony zmiňované kompoty, tak je skutečně nikdo nebude jíst, protože po požití toho plodu opravdu vás polije horko z toho, jak je to kyselé. Ale je naprosto fantastický, když se z něj zpracují marmelády, protože on dokáže krásně nahradit třeba marmeládu z červeného rybízu, když pečeme na Vánoce hlinecké pečivo a potřebujeme tu skvěle navinulou marmeládu, abychom ta kolečka slepili, tak ten mirobalán to vlastně dokáže nahradit. Potom z toho mirobalánu jsou naprosto skvělé omáčky k masu. To jsem se inspirovala. Existuje gruzínská omáčka tkemali, která se vlastně vaří tady z těch mirobalánů. A je jedno teda, jestli jsou žluté nebo červené, ale jak říkám, zase jen orientačně, přidává se tam máta, přidává se tam kopr, přidává se tam česnek, pepř, sůl, a v kombinaci s tím ovocem to zní jako taková strašně divná, divoká kombinace,
ale ten výsledek je naprosto neuvěřitelný. Já jsem vloni připravila první 4 experimentální skleničky a když jsem zjistila, jaká je to lahoda, tak se letos tedy skutečně těším na zavařování merobalánu ve velkém. A ono roste prakticky všude. A to je možná i ten důvod, proč si ho nikdo nevšímá, protože černý bez vlastně byl také dlouhá léta opomíjený. Ten mirobalán, to je vlastně stejný případ. A takové ty věci, které se vlastně jako nabízí, včetně teda toho tuzemského ovoce, tak vidíte na podzem plné příkopy jablek a hrušek a všeho možného. Takže možná je to právě tou zdánlivou dostupností, že si říkáme, že vlastně to ani nepotřebujeme. To je pravda. To jsem nepochopila, že nikdo i u takových těch polních cest, kde ta jablíčka na podzim nemohou být nikterak zasažená příliš exhaláty a olovem, tak si jich vůbec nikdo nevšímá a jenom padají pod strom a hodují na nich včely a vosy. Ono je to i o té pracnosti, že když si potom donesete domů tašku jablek, tak ji někdo musí nějakým způsobem zpracovat. A dneska si vlastně lidé hodně zvykli na to, že tráví čas vlastně jenom s příjemnými, radostnými věcmi, jako je sledováním Facebooku a podobných záležitostí, ale přiložit ruku k dílu si moc nechce. Pravdou je, že když se musíme o víkendu bavit a všichni se chceme o víkendu bavit i třeba tím, že jezdíme na kole nebo chodíme na výlety, tak ono pak není moc času na to, aby člověk vylezl na strom, otrhal jablíčka a pak z nich udělal, co bych z nich pak udělala. Třeba nějaký druh taky povidel, nebo rozvar, který se pak dá používat do štrůdlu a podobně. Dá, anebo rovnou z těch čerstvých jablek klidně nějaký skvělý moučník. Tak dobře, už jsme zavařili, co roste na keřích a na stromech, ale vy jste zmínila, že byste zejména začátečníkům doporučovala i hodně zavařovat zeleninu, protože je kyselá, tím pádem vydrží. Jakou zeleninu byste doporučila zejména? Tak třeba rajská jablíčka. Ve vrcholném létě se potom stává, že lidé mají, ti, kteří pěstují, tak mají rajčat přebytek a neví, co s nimi. A ta rajčata se dají skvělým způsobem zpracovávat, ať už na nějaké protlaky. Případně se zavařovala dřív celá rajská jablíčka, dělala se z ní potom omáčky v zimě. Rajčata se dají sušit. Takže to využití je prostě široké. Sušená rajčata, to se u nás zatím ještě moc neujalo. Lidé mají dojem, že se suší jenom na takových těch velmi ostrých středozemních sluncích. Řekněte mi, ne, slunce je jenom jedno, ale ve středozemí, kde přece jenom pálí více. Jak se dají sušit rajčata u nás, aby dřív neschnila nebo nechytla nějakou plíseň? Tak v těch horkých letech, která vlastně byla v minulých letech, tak samozřejmě to jde mnohem s nás než dříve, nicméně můžeme využít vlastně sušičku, případně usušit v troubě. Pomoci si vlastně těmi energiemi, ale oni existují vlastně třeba i solární sušičky, které vlastně sbírají energie ze slunce a tím se vlastně ty produkty usuší, takže kdo by se chtěl vyhnout nějakým energiím, ať už elektrickým nebo tomu plynu, tak může se vlastně usušit to ovoce a zelenina pomocí té solární sušičky. Můj bratr ve vesnici postavil obecní sušárnu na ovoce. To by asi bylo dobrou inspirací pro mnohé menší vesnice, kde by lidé mohli přijít k poměrně dobrému, zdravému ovoci a vlastně tím využít veškeré přebytky. Ano, to v minulosti to bývalo běžné, že bývaly obecní sušárny, ale i obecní pekárny. A bylo to právě z toho důvodu, že takovou sušárnu nebo pekárnu rozehřát na tu provozní teplotu bylo poměrně náročné. Takže když už se to povedlo, tak bylo potřeba, aby se ta energie tepelná využila na maximum. Takže vlastně, jak se jednou v obecní sušárně zapálil oheň, tak potom ta sušička jela a jednotlivé rodiny si průběžně vlastně sušily to ovoce. Zároveň si lidé pomáhali to ovoce zpracovat ve velkém. Takže to byla i příležitost, jak utužit sousedské vztahy.
A samozřejmě to fungovalo vlastně na úplně jiném principu, protože i ta lidská sounáležitost se dnes i vytrácí ze života. A my máme pocit, že bychom si těch svých 200 kilo jablek museli nakrouhat sami, abychom někoho neobtěžovali. A pak se to zdá vlastně jako takový nadlidský výkon, kterého ani nejsme schopni. Raději ta jablko odvezeme do výkupu nebo je naházíme na kompost. Jo. Ale ono to opravdu bylo o tom, že si ti lidé dřív hodně pomáhali. Včetně vlastně i toho vaření povidel. Protože i ta povidla, jak jsem je zmiňovala, tak se vařila ve velkých kotlích a ve velkém množství a všichni dohromady. A víte, co si uvědomuji, že vlastně nevím, zdali jdou třeba švestky vysušit také jenom vzduchem. Jen tak, že jsou na roštech a vysuší se. A nebo splesniví a musí se sušit teplem. Ty švestky jsou poměrně problematické ovoce a kdybychom je jenom vyloupali a položili třeba na nějaký rošt a nechali je sušit na sluníčku, tak se obávám, že by dříve skutečně splesnivěly. Já je tedy suším v elektrické sušičce a dřív, než je do té sušičky dám, tak je na velice krátkou dobu ponořím do vroucí vody a oni se vlastně jako naruší pletiva v té švestce a snáze potom ta švestka vysychá. Ale také to tam zabije nějaké ty vitamíny. To bezesporu, nicméně mě zase ty sušené švestky chutnají, takže já si raději pochutnám, než abych se jich vzdala. Ale pověste mi, jak uchránit třeba toto ovoce, když nebudu mít tu elektrickou energii? Tak jste to napsala v té knize Bez elektrické energie. Co si teda vlastně počít? Mám tam nějaké blumy, mám tam švestky, mám velmi ráda ten obrat ze Slovácko se nesudí, kdy stařeček Pagáč natrhá ty švestky a říká, že už byly zralé, enem se jim řitečky stvrkávaly. To znamená, že už jsou skutečně takové slané a buď jsou, teda už jsou takové plné cukru a jsou už buď zralé právě na sušení nebo do sudu, nebo možná na ta povidla. Mám hrušky, mám jablíčka. Jak je uchovám, aniž bych využila jakoukoliv elektrickou energii? A abych tady nemalovala čerta na zeď, třeba jenom proto, že to všecko mám na chalupě, kde jí nemám tu elektrickou energii ani plyn. Tak nejjednodušším způsobem je samozřejmě to ovoce čerstvé uskladnit do sklepa. Ale to jsme tady zase u... Nemám sklep. Ano. To je vidět vlastně, jak na tom jsme, protože málo kdo má dneska dobrý sklep. Přesto to byla ta nejjednodušší možnost, jak to ovoce uchovat. Ty ovocné odrůdy byly tak vyšlechtěné, že existovaly a naštěstí ještě dnes existují odrůdy, které byly určené pro přímý konzum, pro tepelné zpracování, pro moštování, pro pálení a pro uskladnění. Takže to byly odrůdy, které když se třeba v říjnu otrhaly ze stromu a uložila jste je do dobrého sklepa, tak tam vydržely do června příštího roku. Takže se postupně mohly ubírat a konzumovat. Mohlo se z nich zase už vařit potom. Mohli se z nich připravovat moučníky, ale ta jablka byla k dispozici. Samozřejmě, že do toho sklepa nemůžeme dát jakoukoliv odrůdu. To samé s hruškami, ty jakkoliv tedy mají pověst ovoce, které dlouho nevydrží, tak například hrušky děkanky opět byly schopné vlastně přežít celou zimu a část jara v dobrém sklepě. Se švestkami to bylo horší, ty švestky se daly uchovávat kratší dobu a naši předkové vlastně měli několik fíglů, většinou se ty švestky natrhaly a v nějaké nádobě se spouštěly do studny. Ne tedy pod hladinu vody, ale do toho chladného, vlhkého prostoru, kde ty švestky vlastně nehnily a zároveň se nestvrkávaly. Případně se nastříhaly větvičky i s těmi švestkami a zapichovaly se do těch spár mezi kameny, které dříve v těch studnách byly. A zase podle té chuti a podle příležitosti se ty švestky takhle vyndavaly z té studny a konzumovaly se. Ty švestky vlastně se většinou schovávaly na štědrovečerní tabuli. Do kaší. Do kaší. Vlastně
tuto nejslavnostnější příležitost. A samozřejmě, že spoustu toho ovoce na podzim opadává i přezrálé, takže to se zpracovávalo na ta povidla, která jsem již zmiňovala. A to vlastně i, promiňte, to ano? Vlastně i hrušky, vidíte, a pak a buď se sušily, anebo povidla. Právě to jsem chtěla říct, že ovoce bylo buď ve formě povidel, anebo sušené. Ty kompoty se nedělaly. Ono skutečně i z toho důvodu, že to bylo příliš pracné a ty hospodyně dřív na to neměly čas, aby zavařovaly jednotlivé sklenice. A navíc nebyly ty sklenice, nebo byly sklenice drahé. Nebyly. Takže ono opravdu předkové šli cestou nejmenšího odporu a velice jednoduše a využívali vlastně těch přirozených procesů, kdy se to ovoce buď vysuší, anebo odpaří se ta přebytečná voda a tím se to zakonzervuje. A teď mi ještě poraďte, když už se tedy stane ta šťastná věc, že máme sklep nebo sklípek, co která plodina potřebuje? Protože někde se můžeme dočíst, že něco máme zapíchat do písku a že tam vydrží, myslím, že se to týká především zeleniny, že někde je potřeba, aby ten sklípek byl vlhký pro nějaké ovoce, pro nějaké musí být úplně, úplně suchý. Co si počít, do jakého sklepa můžu co dát, aniž bych o to v zápětí přišla? Tak samozřejmě ty sklepy pod těmi starými chalupami mají každý svou osobitou atmosféru možná, nebo klima. Klima, máme to. Já to ještě zopakuju. Každý ten sklep pod tou starou chalupou má své osobité klima. Takže jsou sklepy, u kterých ta teplota nekolísá ani v průběhu léta a jsou sklepy, kdy vlastně i v létě máte ve sklepě třeba nad 15 stupňů. A i ta vlhkost je tam různá. Ta vysoká vlhkost je důležitá v tom sklepě. Docilovalo se toho tak, že většinou ty podlahy byly pouze hliněné nebo byly vyskládané z nějakých placáků, takže to mohlo vlastně tam dýchat a ta vlhkost z té země se i uvolňovala vlastně do toho sklepa. Navíc ty sklepy byly kamenné a byly pojené hlínou, takže opět tam byly jenom prostě přírodní materiály, které vlastně s tou kolísající vlhkostí dokážou pracovat a díky tomu se tam vlastně ta vlhkost udržovala v tom sklepě poměrně stabilní i bez nějakých složitějších technických zařízeních. A nedoporučuje se skladovat ovoce s bramborami, protože je pravdou, že ty brambory, i když je očistíme a nejsou obalené hlínou a neměly by být obalené hlínou, tak přesto na nich nějaké zbytky zeminy zůstávají a ty brambory potom vlastně vydávají takový ten typický pach, který to ovoce velice snadno na sebe přejímá. Takže když máme jeden sklep, je důležité alespoň nějakým způsobem vzdáleností oddělit brambory od toho zbývajícího ovoce. A když tedy máme sklep malý, tak se prostě nedá nic dělat a musíme to skladovat všechno pohromadě. Protože když si představíme nějakou nouzovou situaci, tak než bychom vyhodili buď brambory nebo ovoce, tak raději tedy to skladujeme dohromady a konzumujeme to i vlastně s tou vůní a s tou příchutí těch bramborů. Všimla jsem si, že čím dál tím více lidí i na svých pohledových bezúdržbových zahrádkách s bezzajícovou úpravou začínají mít aspoň ty vyvýšené záhony. Někdy tam jsou věci jen pro takovou tu momentální potřebu, aby si zpestřili jídelníček v tu kterou roční dobu, ale někdy je vidět, že už se trochu rozkulačili. Řekněte mi, fungují skutečně skladovací prostory třeba i ve sklepě nebo v garáži, že si třeba mrkev, česnek, cibuli zapíchám do písku anebo ne všechno, anebo teď právě jsem se dopustila nějaké zásadní neznalosti? Ty garáže nefungují, protože je tam, právě to klima tam není příznivé na dlouhodobé skladování zeleniny a navíc ona prostě v zimě promrzne. A pokud tu garáž vytápíte, no tak tam tu zeleninu skladovat nemůžete zrovna tak. Ten sklep je opravdu zásadní. Já jsem to vlastně nedořekla ještě při tom minulém povídání.
ta kořenová zelenina by se měla zapichovat do písku, protože ten písek se může průběžně vlhčit a zase ta mrkev nám nescvrkne, nebo petržel přes tu zimu. Ale zase, kdo má ten sklep ideálně vlhký, čili spíše vlhčí, tak tu mrkev i další kořenovou zeleninu může skladovat v bedinkách, aniž by mu scvrkávala. Ono je důležité vlastně ty podmínky v tom vlastním sklepě vysledovat. Pokud koupíte třeba starší chalupu, tak tu první zimu bych tam určitě nenaskladnila 100 kg mrkve a 200 kg ovoce nějakého, ale v podstatě bych vyzkoušela, která ta komodita se tam dá dobře skladovat a případně bych vlastně potom ty podmínky dokázala upravit tím, že si buď pořídím bedinky s pískem, nebo to nebude potřeba. Česnek a cibule, ty se ve vlhku právě skladovat nemůžou. Většinou se skladovaly někde na půdě, kde bylo chladno a bylo tam sucho. A ta cibule i ten česnek, aby nezmrzly, tak se většinou dávaly na té půdě, vlastně na podlahu, s tím, že ta podlaha se vystlala slámou. Na to se pokládala ta cibule a zase se vysokou vrstvou slámy přikryly. Zakrylo se to a odebíral se česnek nebo cibule podle potřeby. Paní Aleno Gajdušková, moc si vážím toho, že studujete všechny knihy, na které my třeba nemáme čas, nebo jsme na to trochu líní, a že nám takto esenciálně zprostředkováváte informace, které nikdy nevíme, kdy se mohou hodit. Děkuji. Já děkuji za pozvání a přeji posluchačům krásný zbytek léta a mnoho úspěchů při domácím zavařování. S Alenou Gajduškovou se dnes ještě neloučíme, protože praktické rady, jak se připravit na zimu, se nám nyní na začátku září mohou opravdu hodit. Rozhovory, které jsme doposud společně natočili, najdete na webu Radio Univerzum, na Facebooku i YouTube. Díky za vaši pozornost, za to, že nás posloucháte, a děkuji vám, kdo nás i podporujete na účtu 10 10 34 90 16/2700. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.